Matýsku, pojď za mámou. Miláčku, Matýsku, pojď. Matý, pojď za mámou. Matýsku. Co vrčíš? Co je to, Matý? Ale zase na zemi. Pojď za maminkou honem, tak zavolej ho ty tady. Matý, Matýsku, pojď za mnou. Teda, ty jsi šikula. Ty jsi... Mamo, to não é To je šikulka, ten náš Matýsek. A honem za Tereskou. Jo, ty za ní nepůjdeš, jo. Tam jsou hovínka, tam nechoď. Jsme šikulky, Matý? Jsme šikulky? No mám možná i po nerovném povrchu. A spadne někde do hovna.